Ingeru, die daar toe loopt. Ja, ze doen ook daar zo'n zinje. Nee, toen leidt dat je die taam terug apart in de hele taak. Ja, maar de Russen hadden dat niet moeten. De Russen hadden dat niet. To je ono. Tak vidíš, co přeječeš. Pravá strana, levá strana. Nic, prdel. Jasný? Počkej. Výborně, parádní skládka. Byla ukázková, výborně, Lukine. Kluci, všimněte si, že Lukáš šel o 15 nebo 20 centiáků níž, než chodíte vy všichni dohromady. Jo? A proto to bylo tak hezký. No, dobrý. Vysoko, Matis.